jako ze zdravotních důvodů, než ze kognitivních, jo. Jinak tady mají, druhý díl má jo. Protože prostě je samostatnost, všechny tyhle věci, ty poruchy příjmu potrav, a tohle to ono ho to sníží prostě, i když třeba dvojka se dává vlastně mentálně, jo. A při hlubokým, že jo, taky. To měla třeba štovala, ty si nezačala. Vašík je, zatím. Nevím, jestli nepůjde do dvojky, záleží potom, jakoby, jak bude na tom komunikaci. Šálka, Tomášek jsou jednička. A Vája teda kvůli těm koukám, má ještě to IVP. Dál už jako on klesnout nemůže, to je takový, tak bych řekla, že už potom jsou snad jenom nějaký jakože domácí vzdělávání nebo pocerady, jo, nějaký takovýhle ten systém, ale která může chodit nejvíc do dvojkou s IVP, jo. Taky jsou, určitě jsou i Odlochovice a tyhle ty, jo. Ale tady bude dělat... Budou dělat stacionář. No, a tak ještě máš třeba i tyhle žáky, které opravdu reagují jenom na tu bazální stimulaci, jo. Ty podle mě, já nevím, jestli se dává dvojka s IVP nebo něco, jo. Jako většinou jsou to děti se souběhem poruch, který je hodí mentálně do těžkého postižení. No. Se středním postižením mentálním má jedničku s IVP. S lehkým mentálním může jít právě musí mít lehký, diagnózu lehkýho, aby vůbec mohli do paragrafu 16. Třeba jenom z důvodu, že je žloupej, tak je okamžitě potřeba. No, to ne, musí který dělá v tom SPCčku být lehký mentální. Když to stírují všechny ty výkony, musí mít lehký mentální, jinak to sem nevemou do těch 16. Jo? A to znamená, že dělá jako 16. Ano, my máme nejlepší stupeň, to je ta 16. To je vlastně bývalá a oni mají vlastně, oni těch 9 let školní docházky se v podstatě dostanou jo, je baby. Maximálně snad 6. ročník, více nedostanu. Během oni musí hello please. How poor Pika. Come on, mama. Hele, to se mám pocit, že se to ani nikde neuvádí, že bude na paragrafu 16. A to už my máme tady nějaký jakoby... aby se dostali do chráněného prostředí. Oni to zavrátí, tak dostali, jo. Jako to, že má někdo třeba jenom chování a chová se jako to není důvod k tomu, aby šel do 16. To musí mít opravdu výkon v pásmu lehkého mentálního postižení. Když má výkon celkovej, zprůměrovaný v těch testech, pásmo střední, ale ten jo, ještě může dostat IVP, ale to už jsou ty stacionáře asi. A to jsem koukala, že vlastně jsou jako denní tam bude kapit, anebo i denní, ty si něj počkáš a bereš si ho do Ano. No, i potřeba, že? Ano. Tam jsou i lidi, kteří tam ráno dovezou a potom to.